Takže dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u dalšího dílu na Far Cry 3. Já se omlouvám na začátku, že teď myslím, že 3 dny nebylo video. No, neměl jsem moc čas, půjď jsme někde jezdili, takže... Bohužel, přesně jsou prázdniny. No a... To bylo se k tomu. No, tak teda jdem na to. Minulém díle jsme... Co jsme dělali? Jo, myslím, že jsme tam podpálili nějak toho... Ty... Ne, to nebyly Vasovi, to byly Hojtovi, nějaký ty drogový plantáže, prostě nějaký drogy jsme prostě pálili. A teď máme jít zase zpátky za Willisem, takže tam pojedem. Přemýšlel jsem ještě udělat ten bonusový úkol, ale no teda ne. Nebudu se tím zdržovat. Tady jsem měl čtyřkolku a to. Snad jediný, co jsem udělal, to, že jsem si změnil ten plamenomet jsem zahodil a vzal jsem si tu brokovnici, takže byste tak věděli se zpátky. Plamenomet byl dobrý, a teď na žádnou misi nepotřebujeme, no aspoň teda myslím, doufám. Snad ne, no. Při nejhorším jsme si ho vzali zase. A tady je nějaká voda, tady je voda, tady je voda, to se mi vůbec nelíbí. No asi jsem si měl vzít auto, protože já to z toho čtyřkolku vůbec moc neumím řídit. Jestli jsem tady hezky nějaký. Nějakou káru, nějaký trabant. To je dokonce i mapu. No. A jdem. Bude cesta, tak to má. Se tam smykuje to auto. Podivu. Tak most a... Už bychom měli být u toho. Krásná, jo. Jo, už jsme tady. Tohle se mu staneme. To je někde. To je někde být, jo, tady je vchod. Tak. Jo. Přesně. A jdeme o té Willisovy chajdy. Co mě zajímalo, jestli tam by mě furt pod tím stál ten dynamit. A nevím, že asi ne, když... Kdo ví? Kdo tam má, kámo? Hele, můžeme se z něho oddělat. Jo, on taková jako rada. Kudy, tudy. Vážně. To je asi ten Hojt. No jasně. Tak fajn, vypadá to, že vás se rozhodl zautočit na nějakou vesnici, jak se jmenovala, Bedtown, něco takového. A my ho máme pohodlně zastavit. Nebo spíš máme získat nějaký spisy, co tam jsou, takže to pak je ta vesnička.
No to i pána tohle, z toho, že bude ta vesnička, jasně. Chápu, nepotřebujeme něco cestou. Myslím, že ne, nebo nepotřebujeme něco, co potřebujeme na výrobu, nějaký kůže. To na nic, to už mám všechno, tak počkat. Peněženku, žralocí kůže, tam je to úvod, abych to mohl trošku to. Kůže z dinga. Leopardí kůže, to už mám všechno. Varana. To je úplně jedno na palovina, drže leoparda zase. Jelena, ale mě spíš jde o tohle. Medvěda. Jasně, takže toho žralka toho bych mohl chytit, až tam budu. Až udělám ten unko, protože u vody, jo. Já jsem tady celkem žralci. Moc tam ta žralci nejsou, nebo aspoň podle ukazatele, ale to není tak daleko. Tam toho žralce jsou tak nějak všude. No. Muž jménem Hoyt. Výstižné jméno, no. Každopádně, jsme slavní. On to dá říkal. Hoyt se u nás baví, jupí. Dokonce i vás. Není to zrovna ta pozornost, kterou bych chtěl, ale... Každý bod se počítá. Každopádně, tady je úplně halda. Zelených listů vidím na mým obce. Jak si určitě pozbírám. Bude za zásoby. Injekce je nikdy dost. Zvlášť s mým přístupem. Tak fajn. Máme 7 injekcí a ještě další 3 si můžeme vyrobit. Tím jsem celkem spokojený. Takže tady je silnice, chtěl bych to nějaký autíčko. Tady nám tapíři lezou po základně. Tady... Hledáme se. Tady pá jako dingo. Byl jsou to obyčejní psi, nebo to je dingo? Pes dingo. Sakra. Ale psi dingo většinou bývají hezčí, takže... Uteč, jo? Já tě nechci zastřelit, no tak fajn. Vybral sis. Já chtěl střelit jenom jednoho. Kudeší na stinga, jo. Co to dingové? Máme se kůže nesmrtelného milida, super. Už mám maximální batěk. Docela dost hezký taky. Tak ať si jsme do zásoby. Při nejhorším to prodám, že jo? Před, kde jsou ty mrtvoly? Aha, takže já jsem se nějak teleportoval nebo něco. Tak. Další. Škrat tohle. Přebijem. Tak a... Tady jsem napravil auto, že? No to... Jsem měl zastavit. To je jedno. Tak fajn, máme nějaký dovednostní bodík? Ne, nemáme. Škoda. Takže jako natáčíme. Zvědavosti na 8 minut, tak to je ještě v pohodě. To bychom ten úkol měl stihnout. A auto. A taky tady nějaký ruiny. Tady máme. Tam dole voda. Jo, je tam voda. Díky bohu. Takže. Co pak to tady máme? Ježišmarja, hady. Ty jsem vážně nechtěl. Psí maso, tady dole psí maso. Tak to je. Tak, nějaký penízky. Tady vypadni. Hadí tady budou. Prudit, to není možný.
Tak, teď jak vylez nahoru. By na něm být zase takovej, dobře, beru zpátky, bude to celkem dost velký problém, no. Jsem zase někam skákal. Jo, možná to půjde. To nejspíš není ta cesta, ale... Jak se tam dostanu? Je, má být celkem problém. Jednětně jsem tudíž spadl do hrobky nějaké. Trošku pohřbil zaživa, no. Víceméně. Nic, no. Hadí debilní. Vůbec někdo tady je. A podle osyčení bych řekl, že jich je tady celkem požije na ně. Dobře, prosím tě, vůbec nevím, jestli něco vidíte. Já sám toho moc nevidím, ale evidentně jsem právě našel víc. Jo, super. Tak přece byl východ, nebo to asi taková pas. No ale jako tak dobře, našli jsme tam hadu a jednu bednu, no tak to vážně na to. To se to opravdu stálo teda, to. Čekal jsem aspoň nějakou relikvii a ono ani to ne. Už jsme tady. Takže jsme nejdu. A evidentně jsem přišel pozdě, takže mám se nějak dostat tam. Já to provedu. Napadá mě jedna věc, nevím, jestli to bude fungovat. Jo, funguje to, jipí. To je nějaký vrtulník. Aha, to je vnitř ten vás tady ten. No určitě. To je on do... To je mi nový pole, no. Hojt odletěl, fajn. Máme tam toho týpka, máme zachránit evidentně, protože on má nějaký ty spisy, které my potřebujeme. Tak pojď. Já tu nejsem už, jo? Sám jen zda. Fajn to by bylo. Tak. A teď přes minový pole. Mně se zase pomůže. Na injekce, druhá injekce, tak. Takže já jsem si je vyrobil. Pání. Jo, jsme tady. To nebylo zase tak těžký. Tak poté.
už já jsem zvyklý. Už se čupá escapem. Dá ti trolla. A ne C-čkem, tak... Ne, jo, cukni. Měj tady náhodou to minulý pole. Pojďme ho stopa. Tak. Já vím, moc těho nabáta nešetřím, ale... Pojď ty. Magore. S nožíkem. Čekal. Tak, hahaha. Já se směj na pozad, ten zasměj nejlíp. Tak. Máme se mini. Kde seš ty, Magore? Pojď. Jasně, jasně. Alkohol. No tak... On tu prej bude nějak hledat nějaký dokumenty. Je, jsou úplně správný polička, je by neměl být nějak těžký něco najít, ale... Ani ten to schytal. A ty mě vidíš, no to neříkej. Tak pojď, no. Půjde si na to plém ručí. Pojď no. Tady kde jsou další? Sakra, sakra, sakra. Pojď no. Jsi blbec. A nic neproved. Já jsem tady pustil malý ohňostroj a trošku požár, ale... Tak pojď, no. Ahoj. No jasně. Už jdu. To je opírá, no. Jaký je komu. Dobře. A to jsou ty dokumenty. Nějaký kred ukradl Hojtovi a teď nám je. A my se vyfotíme. Aha. Jenom no. Teda dobrá. Ty
tady oberem pár notovalek. Kdo natáčíme? 20 minut, no to je. Máme ještě celkem čas. Takže, každopádně máme nějaký dovednostní bod, jo. Tak do čeho si ho dáme? Co dělá tohle? Jo, může rychle najít jakoukoliv pistoli nebo odstřelovat pušku přiměření. Aha. Já si dám asi tohle z toho, že radši injekce budou doplnit 4 sloty, to se bude hodit. Určitě hledáme se nějakýho. No a se tady můžete přečíst o tom Hojtovi, já se tady číst nebudu, možná o tom screenu, ale teď ne. Takže, kam půjdeme teď? Kde je další hlavní úkol? Tady někde, jo? Willis. Tam půjdeme se až v dalším díle, ale... Takže kam půjdeme teď? Ale chodí na nějaký bonusový úkol, nevím, co je třeba tohle z toho. Tváře smrti. Útok typu musí zemřít. Je tohle úkol. Schozených zásob. Tam bychom mohli zkusit, nevím co to je teda, ale... No tam dojdem, stejně nemáme nic jiného na práci. Vlastně ty žraloky. To jsem chtěl. Takže žraloci, ty jsou tady. A nejdřív potřebujeme nějakou loď, takže jsme se měli dát u pobřeží, aby jsme nějakou když tak našli. Tak. Jdeme se na to auto. Mám tak lepší než nic, že? Takže hoši vystupovat. Nebo asi chcete nastoupit, mě to je to trošku jedno. Tady všichni? Dobře. Tak jedem. Najít nějakou loď. No tak, lodičko, a tady je jedna. Fajn, hoši. Teď už si jděte kam chcete. Nik zapučení, jo, čau. Aha, tady zůstanete, jo. Tak ne, no, tak čau. Tak fajn, měli hoši. No, každopádně. Teď jeden na žraloky. Žralok! Tak to je byl první. Tak kde pak seš? Tamhle. A ještě jednu. Pokud ti vím, takže... A tam tady vidím. Tive. Jo, je po něm. Ach, to bylo celkem jednoduchý, tady se to úplně žraloky hemží. Tak, vyrobíme si to. Jo, ještě máme tu kůži jednu rožce, super, jo, to je hezká peněženka. Si vyrobíme. A teď můžeme mít až... Ne, 10 000 můžeme mít. Super, máme maximální peněženku a kolik natáčíme, počkat. 24 minut, no tak to jsme, to moc dlouho netrvalo, no. Děvčáci, nepotřebuje jsme, co děvčáky? Na dvou ostrově jsou, tam se. Relikvie, tam bychom mohli zajet. Relikvie, než trošku vylečíme, potom...
výrobu, tři pár injekcí vyrobíme, tak. A jdem. Pro tu relikví. Je to sice sbíratelský předmět a nemusím to sbírat, ale jako proč ne, že? No, zaparkujem a... Nemyslím, čeho oči, jak se máte? Dobře, hele, pojď do toho ohničku, co bys nešel bys? Nešel bys? No, no. Tak fajn, že to asi bude, myslím, až nám pojede v kurku pod vodou. Hádám, možná se mírím. Jo, vypadá to nějaký podchod, super. Tak máme relikví. Křížové ESO, 61 dolarů a zlatý řetěz. A 75 dolarů, super. Tak je nějaký XPčka. No a jsme máme zatím jenom 7 ze 120, no tak to teda. Budeme ještě zbírat dlouho, ale ne. Čekejte. Auto chci. Tak. Super bylo mi hoši, ale... Jste mi ujížděli. Takže kam teďko, když mi zbývá 27, no to moc není, takže... Kam bychom tak mohli jet? Kde jsme? Tady. Moc jako ani není kam jako moc jet, že jo, no. Jako na srdíčka, kromě toho hlavního úkolu, ty máme trošku prostřelený sklo, no. Je trošku opraskaný, no, to se stává. No. V tomhle ostrově, to si musí dělat každý majzla. Nikdy nevíte, kdo vás dozradí. Ale ty... To sklo se opravilo. Z části. Je dobrý sklo. Dobře, se tamhle vidím nějaký ukaz toho závodu, to se mi líbí. Tady je dokonce nějaká relikvie, to si vezmu. Relikvie. A tady. Tak. A tady nějaký závod koná nebo co? Zkusím dát zkušený. Musím do určitýho limitu časového musím. Jo, musím projet 32 těmahle blbostma, kluci, no. No. Ano to, minutu 30 sekund, plus minus. Tak, když má nějaké město, mi zavazí. Džungle tady. Tady nějak všude, ale. Cina. Tak. Trošku jsem to minul. Tu slyším čokly.
Teď už to je snadno, to je jednoduchý. Teď kam zabočit. Tady. Tak. Už nám vás takhle dochází čas, docela solidně. Je ale bez legrace. Tak tohle bude míň než od ochlup. Honem, honem, honem. Jo. Super, vyhráli jsme $250. Ha, pak že nevím řídit. Sice to auto jsem asi zrušil, ale to se nepočítá. A hele, tady je dokonce nějaký obchůdek. To jsem si mohl dokoupit munici. Za ty vyhrané peníze, tak. Munice, no, nevíme. Jsme nic nepotřebovali. Ale jsme spíš něco zase nazbírali. Ty. Jsou to nějaké nové pušky, cokoliv. Evidentně ne, no tak. Si trhni nohou. Každopádně, my už natáčíme 31 minut, takže tady je celá moje loučín. Takže čau, Lebendín. No, se čau.